Strana 4. Prázdná hvězdička, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka, čárky a napiš čísla 1, 2, 3, 4. Vezmu si tušku a jdeme na to. Přečti 4. Aha, ale já se nejdřív podívám tady na ty obrázky. Oni to jsou všechno muchomůrky, ale tahle je asi muchomůrka zelená, tohle bude muchomůrka červená a tohle bude muchomůrka tigrovaná. Ale já budu říkat jenom muchomůrky. Nevadí, tak jdem na to. 4 muchomůrky bez jedné muchomůrky. Takže nejdříve tam v lese rostly 4 muchomůrky. 4 prázdná kolečka. Potom asi někdo přišel, nějaký zlej bes, a do jedné kopnul. 4 bez jedné rovná se 3. Mohu i přečíst. 4 minus 1 rovná se 3. Proč do ní kopal? Jíst to ne. To, oni jsou jedovaté, ale jsou krásné. Nekopat do nich. Druhý řádek. Zase. 4 muchomůrky bez 3 muchomůrek. 4 muchomůrky rostly krásně a zase 3 ze zadu to takhle poškrtám, někdo rozkopal. To mi je líto. 4 bez 3 rovná se tady ta jedna muchomůrka. 4 minus 3 rovná se 1. A 4 muchomůrky bez 2 muchomůrek. 4 kolečka bez 2 muchomůrek, 2 škrtnem. 4 bez 2 rovná se 2. 4 minus 2 rovná se 2. Děti, nekopejte do těch muchomůrek, vždyť jsou hezký. Jíst, to ne, to jsou jedovaté, ale nechte je v tom lese stát tak, jak jsou.